Rok v Americe. Že jednak fakt poznáte cizí kulturu a hlavně Američani vás nádherně nakazejí tou svojí pozitivností. My jsme strašně sebemrskačský národ. Jo. My si hrozně nevěříme a schazujeme se a tak. A v Americe jsem s nima šla na hřiště hrát basketbol, po půl hodině jsem tam dala koš, oni, výborná seš! No. Ty to snad hraješ leta, to není možný. A teď my na to nejsme zvyklí, takže já jsem furt tak reagovala. Já jo, ale nikdo mi to nedělá. Tak já jsem přesně byla chvilku skromná, než jsem pochopila, že jako... Takže pak, když jsem se vrátila, ono vám to fakt jako krásně zvedne sebevědomí, tak jsem tady půl roku vyskakovala, než mě to zase přešlo, než mě tady Češi zase... Srovnali. Zase mi vysvětlili. Pogodová, uklidni se. Zařaď se. No. No jo, no tak to k tomu patří. No a tak teďko už to vypadá nadějně, že už zase se bude hrát, že jo? Heleďte, nevím, já spolíhám na ty knihy, takže začínám psát třetí a takhle. Vy taky hrajete, takže víte, že třeba to psaní, vám do toho nikdo nekecá. To je tak jiný, jo, to je ne, tak psaní je krásný, jako pro lidi, kteří to mají rádi, tak to je vlastně krásná terapie. A když děláte herectví, tak musíte být furt diplomat, furt musíte tak jako na tom place s kým vyjít a jak vyjít tohle, a já na to nejsem zrovna expert, takže při tom psaní krása. Nikdo mi do toho nekecá, jsem u toho sama, všecko si to sama režíruju. No a tak vy jste taková aktivní, vy si poradíte takhle i v té blbý době, že jste psala, otužovala se teda. Hodně jsem se věnovala těm sociálním sítím. Pak ty sociální sítě, a to vás baví, ty sociální sítě? Mě baví reakce lidí. Jo. Mě baví komunikace s lidma. Ano. To, že mě nevadí šuplík komik, já vím, že na to ten dar mám, takže ho využívám. Už jako nemám ty touhy hrát, jo, dřív, jak člověk měl potřebu ukázat, podívejte, jak jsem šikovnej, můžu hrát tu Desdemonu, prosím vás. Tak to mě přešlo, já vím, že jsem jako luxusní komik. A tak vy, kdybyste hrála Desdemonu, to by mohlo být zajímavý. Rozhodně Pečovi by vlastně pochopil, proč ji Otello uškrtí. Rozhodně by to chytlo nový rozměr, to je pravda. Že by celý divadlo udělal, se mu nedivím, ale... Konečně udělal. Toto trvalo, ježišmarja, 3 hodiny, než ji ten kretén vydržel s ní na lidský. No tak to je jenom o avantgardním režisérovi, třeba na to dojde ještě. No, jo, to je možný, a takže jsem ráda, že vlastně mám tu možnost, že lidi bavím skrz ty sociální sítě, zabere to spoustu času, ale ty odezvy jsou nádherný, stojí to za to. Takže to tam zkuste někdy dostat. To je vyprodaný, to je vyprodaný. On má plno, já mám místa dost. Jo, ono to je taková prohlídka, že pan Matěj se uvolí a provede si svoji skupinu. No. Ne, my vlastně těm lidem ale ukazujeme trochu asi něco jiného. Ono tam totiž v tom zámku vlastně nic moc není vevnitř. Takže my musíme ukazovat něco jiného, než ukazují ty státní zámky, které jsou plný nábytku a oni už jsou ty lidi tou želvovinou a slonovinou, jo, ono už jsou, je to nebaví. Jako, je to, takže když přijdou vlastně k nám, tak tam je holo všude. Rozvaliny. A my vyprávíme, co bude, proto se to jmenuje Zámek bude. Jako, jo. To je strašný podvod. Ne, ale lidi tam milují, protože my vyprávíme, jak daleko hele, musíte. A za 20 let to přejmenujete, co nebylo. A zase, tak. Tady měla být jídelná, došly prachy. Takhle vzniklo, to bylo, nebylo. Ale my máme teda jednu výbornou recenzi na internetu, na naši prohlídku na zámku, kde někdo píše, bylo to moc zajímavý, ale nic tam není. Ten nepochopil, asi, že o tom to je. Je jako, jo? Najdi mi jiný zámek, kde zajímavě nic není. No právě. No. Ale takhle, já myslím, že i tenhle váš recept vystoupit takhle v nějaký televizním pořadu nebo sérii v kombinaci s tím zámkem, že to může být zajímavý pro ty stanice. To jako Prima by si měla nad tím zamyslet, že byste vystoupili taky v něčem, protože ono tam je ta synergie. A co oni tady mají ještě za pořady? Pro vás by byla Dobrá slunečná, asi ten nejsledovanější. A to teď končí, ale ne? No, že končíte jedno, tak může končit s váma. Jo. Nebo co byste chtěli za žánr? No, děkuju. Já si teda myslím, že policajta už si po výměně manželek asi nezahraju. Ne. Myslím, že ne. Ale já bych si chtěl zahrát doktora. Doktora. A to taky nevím, by bylo úplně, moje rodiče mají pohřební službu. Ježiš, já vím teďko, já vím. Ne, fakt? To se lidi moc nesmíjou. No Sandra je úplně jako, tady slyší pohřební, tak lehne popelem. No tak jako cílem... To je geniální, jsi první koho takhle. Já jsem v Americe šla na kurzy vázání těch pohřebních věnců. No vidíš. Že to nikdo nemá takové, to je nádherný, to je úžasné. No to mají rodiče, to nemá on. Práce dost. To mají. No hele, je práce dost, tak tam děláš tam evidentně. Zatím ještě ne, ale... A teďko jsou vaši spokojený, ne? Mně se po sezóně.
Že se tak zvedlo kapesný. Ale... Yeah. To bylo už, jsme se viděli asi po třetí a už mě brali prostě do nějakého domova seniorů a už... Já myslel tam... Míry, že brali. No ne, a teď jsem tam viděl ty mrazáky, jako ono to... Hned mi řekli, tohle vem, tohle dáme do auta a takhle už se to vodí. Jako hned mě zapojili. A tak no. Teď to byl takový docela dobrý období pro některé obory. Jo, to jo. Samozřejmě to nemyslím nějak zle, a tak náhoda tomu chtěla, že jo. No ale tak... No takhle, no takže prostě policajta si prostě nezahraju páč sem na kluky, doktora si nezahraju páč, máme to pohřebku a policajta, doktor, to jsou podle mě dva cíly českých herců, tak nevím. Ale doktory, vlastně. Ta prima měla plno těch seriálů, Modrý kot a tady různý sestřičky. No v té Sluneční, my hrajeme na Fidlovačce s Markem Lamborou v představení v Šakalých letech. A on vždycky tam přišel a říkal, tyjo, dneska jsme hráli, že dojíme kozy, tyjo. My ty kozy dojíme opravdu, ale já bych tam měl spoustu zkušeností, které bych tam mohl krásně. Jo, vy tam máte zvířata taky, jo? Jo. Se nám narodili kuzlátka před asi 4 dnama, takže... No. Počkejte, takže a co máme... tam teda, to jste si jako koncepčně pořídili, že chcete mít hospodářství jako při zámku? No, ono k tomu zámku většinou zadřívávějíc, jako bylo prostě pole lesilány, že jo? To se všecko rozfofrovalo postupně, takže k tomu zámku zbyly jenom ty věci, které jako jsou nákladné. Takže ano. Tam k tomu zbyl park vlastně. Ano. A my jsme si řekli, vezmeme kozy budou žrát park. No, jenomže kozy jsou společenský hodně. Hmm. A oni chtějí být s náma na tom nádvoří vlastně a ožírat nám ty stromky tam. Ano, a takovej to hnusný v tom parku, to je nebaví. Takže kozy, ale už nám zůstaly. Ovce jsme dostali. Občas někdo přijede, když jsme dostali slepice. Dneska nějaký, máme. Zkusíme slepice, nemá rád slepice. Já na to hospodářství moc nejsem. Jo. Ale to mě řekáš potom. Mě tam spíš baví jako dělat to divadlo na tom zámku. A Matěj mi řekl, že budeme mít 3 slepice a že se je můžu pojmenovat Máša, Irina a ta třetí, Olga, podle 3 sester Vočechová. Tak no. Takhle vlastně on se snaží, aby jsme se s těma zvířatama našli nějaký vztah. Že si to tak jako spojíte, každý ten svůj zájem, jo, ale zároveň, aby ten druhej nebyl jako ošidený. Mášo, Irino, Olgo, prostě už jede. No, jako, no. Že s nima může mluvit tak, jak si... Kozy se vlastně, u nás se jako každý zvíře pojmenovává tak, aby se jako dalo případně sníst. To byl koncept, který vymyslel Matěj. Takže koza je třeba podle jeho neoblíbené političky Margaret Thatcherové, tak se jmenuje Margaret. Vy byste rád zabil Thatcherovou teda jako... Nebo si jí dal jako na smetaně? Nebo... No, tak bylo to pro ten případ, že bychom prostě museli k tomu přistoupit, tak aby nám to pak nebylo líto. No. Máte tam někoho z české politické scény? Zatím... Máme Valdštejna. Valdštejna. A to je časový. Na druhou stranu, nemyslete si, ono se vám může stát, že vám ta ovce nebo koza tu Thatcherovou zličtí. No. Že to bude tak příjemný zvíře, že nakonec budete mít ty lepší vztah k té Thatcherový. Ne, je to pěkná mrcha, tak jako nositelka původního jména. Jako. Jo, vůbec nechtěla kojit ty malí a už je... To chtěla, aby byli samostatní. No, ona říkala to, na trhu si to zavíte všechno. Na trhu a samostatně, každý tak, se naučí. Je taková svébytná. No. Samozřejmě on je zelený, tak ty mají plno vodrůc, to vy víte líp než já, jistě. No jasný, tak teďko, když... Co, tak třeba prostě, vy jste tady vždycky se mnou v tom pořadu, já jsem tady po třetí. Ano. Tak jedno, ještě to bylo dřív na veřejnoprávní, pak po druhý tady. Vy jste vždycky se mě ptal na ty energetické otázky, ano, to vás nějak pálilo. Jako biomasa, jako jádro a tyhle. Tak teď už topíme vlastně dřevem, my spalujeme ten park, protože ho čistíme, ten je zanesený. Takže si sami děláme to dřevo, tak teď mám vlastně jako i pocit, že o tom teprve můžu mluvit. Teď se ptejte. A teď by mě zajímalo, kotel máte na tu normu číslo 5? My máme kachlový kamna. Kotel na dříví, brůčku. Jo, takhle, no. Jo, to máme. Ne, tohle jsou, kachlový. My nemáme tyhle věci. Ale... A jsme zase u té energetiky, jako vždycky. To je moje energetika. Čím topíte vy? Já jsem se vás na to chtěl zeptat už víckrát. Čím topíte? Co, čím? Čerpadlem. Voda, vzduch. Dá si mít nebudem, co? Ne, tam je skála všude. Jo. No to je ve skále. To je ve skále dokonce, jo. Voda, vzduch. No. Ne, ale my potřebujeme čistit, no že jo, už jenom to pořídit. Silvia mi to říkala, to je 300 tisíc, myslím. No to je ještě několik takových televizních pořadů. Jo. Ne, my jedem to dřevo, protože to zároveň to má dvojí funkci. Ale dřevo já mám doplňkovou, až vypadnou ty vaše energie elektrické a podobně, až bude blackout evropský. Jasný. Kvůli tady německým zeleným. Tak jste připravený. Tak já tam mám kamna na dříví norský. Jo. Já se těším, až bude blackout, že budu říkat, já to říkám.
No, no. Takový to český vítězoslavný. Jo, my budeme... Já to věděl. Hele. Přines brikety a jedeme. No to je, a to se peče z čeho? To je takový piškot nějaký? To se peklo z chlebového těsta, z kynutýho, z piškotového, z čehokoliv. Tam šlo spíš o ten obřadní smysl toho pečiva. No to je krásný. A vy jste řekla takový slovo zvykoslovný? Zvykoslovný, obřadní. No to vlastně bylo pečivo, který nemělo jenom tu funkci, že se jedlo, ale mělo i tu funkci, že vlastně stvrzovalo nějakou dohodu, nějaký obřad. Aha, jo, jo. A to vy se tomu věnujete taky? To mě zajímá hodně. Jo. A co to já, mě zajímá taky, protože o tom slyším poprvé. A co třeba jste objevila za zvykoslovní? No tak ono jich je spoustu, jo. Tohle teda třeba byl zvyk z jižních Čech z Doudlebska, ale jsou i různý jiný zvykoslovní předměty, tak já budu přemýšlet. V knížce třeba, co jsem vám dala, tak tam máte tady na jsou. Velikonoce, tam jsou taky některý. Aha, čili vy se věnujete těmhle těm tradičním prvkům ano. Z venkova, z vesně, to je ale krásný. Mě to baví. Vy jste měli něco z toho se naučit, jo. No, jo, no, provádíte lidi ano. Ve stavbě, ale... A... Tam ještě nejsme, no, tady u tohohle, to jasný. No tak to je krásný. A dobře, a když vy to takhle, tak vy to někam zapíšete takhle, že to přidáte třeba do té kuchařky? Tak. Nebo no. Píšete ještě něco? No, píšu druhou kuchařku, nebo aha. Druhou knihu a chystám teď pořad o tady takovýchhle věcech, takže... Chystáte pořad, no? Mm-hmm. Vidíte, pánové? Vy koukáte, kdo přijde a paní Burianová chystá. A kde tady na této televizi? Ne, na konkurenční. Na konkurenční. No to se ještě uvidí. Tady bude po dnešku se ještě uvidí. Ale no to je krásný a je to i záslužný. No a, ale do toho máte 5 dětí, tak to máte docela jaksi nabitej rozvrh, bych řekl. Jak jsou starý ty děti? No já už mám dceru vdanou ve Francii nejstarší, pak máme už 2 taky samostatné děti. Doma máme vlastně, my jsme teď taková slušná rodina o 2 dětech. Jenom, jo, jo, taková no. Standard, takový no, moderní si, standard. Jako... Ty 3 už jsou odrostlejší. Tak, jo. Tak. A jako i doma dodržujete nějaký takový zvyky tradiční? Jo. Jaký? To jako, tak oni jsou v průběhu celého roku, protože oni se hodně no. Vážou k roku, takže od Velikonoce až po Vánoce to máte všechny. Jeden zvyk za druhým. Jo. Všechny nedodržujeme, ale jenom ty výhodný. Jo. No. No, no a tady bude zajímat tajle. Jo, Vány. My to čteme, to je jak u Mrštíků, ten právě život na vsi, si to čtu. Ano, rok na vsi. Pani, pány by zajímalo, čím to píte určitě. No, dřeve máme dřeve. Kachlový kamna. To pí... Taky. No, tak je, no, jasný, Ježíš Maria. Jasný, takže... Jedna rodina. Ježíš, to je tematický dneska. Sandro, ať to píš ty. Já nevím. Nevíš? Já bydlím v 8. patře, vždycky tam doputuje nějaký teplo do ústřední otopení, ale co tam dole dávají, to já nevím. Jo. To je někdy lepší nevědět. No ale... přesně. Ale to je ten krásný. No a pánové, učte se, jo? Vy jste sem přišli jenom tak pozevlovat, podívejte. No. A to je normální. Měli jsme ty kuzlátka vzít, já jsem ti to říkal. Ne, obok tak... se tady mít 2 malý rodeny, no. No. To je rodeník tohle, že? To je rodeník, no to není roden. Velký rozdíl. To je velký rozdíl. No, ale tak vy teďko budete mít pořad a tam budete vařit? Budu tam péct se starýma jako babičkama. Hodně se starýma lidma tam budu péct a vzpomínat na ty starý časy. No. To je krásný. Tak a vás to těší taky, ne? Hrozně. Jako mě, na mě ty lidi působí takový fluidum, vyzařují takový klid a pohodu a takový... Tak vidíte, vy jste se nechtěla přihlásit, přihlásili vás děti a nakonec vám to udělalo takovou změnu v tom životním smyslu. Dobře to dopadlo. Dobře to dopadlo. Jste jeden z mála lidí, komu televize pomohla. tak já s toho budu vážit. No, to je krásný a vlastně i nám to pomohlo. A díky tomu se taky dozvím nějaké věci, ale pokud můžu mluvit za sebe. A já jsem chtěla, aby to byl paperback, takhle srolujete, strčíte do kapsy. Vy tomu umíte udělat reklamu teda pořádnou. No ne, protože
sednu na kolo, jedu k rybníku, že kdyby na to bylo blbý, tak se to tak dobře nosí, že by byla škoda to nemít. To je úplná škoda nemít to v té kapse nadspaný, když na kole jedete k rybníku na pivo. A nebo kdyby člověk chtěl vypadat, jenom že čte, tak si to může vzít, nic to neváží. Tak přesně, chcete tak někde dále rozdělat oheň, hodí se to. Hodí se to. Odskočíte si v lese, hodí se to, že jo. Nádherný kniha. Je to prostě vše učilo. To s e-knihou neuděláte, to ne. No s e-knihou ne, to ne. Tak to je skutečně na čtení. No ano, přesně. No. S tímhle můžete dělat cokoliv. To jsou ty lidi, co říkají, že mají rádi ten dotek. A je pravda, že to využití té knížky je širší. Jo. To jo, ale já jsem trošku doufal, že právě když těch dětí bude hodně, ten pořad, jak jsem pochopil jeho logiku, tak dává dohromady rodiny z různých sociálních, názorových, prostě všeho možného skupin pracovních. No, takže se nabízelo, že když my děti nemáme, že dají někam, kde bude těch dětí hodně. Protože jsem doma pořád poslouchal dítě, něco, tak jsem si říkal, dobrý, tak třeba ho dají prostě do rodiny, kde bude hodně dětí a kde se a bude vlastně od toho pokoj už. No. Ano, ale že jako zlepšil. Vím, že šest je moc. Ale nezlepšilo. Šest je moc. Jo. To už jako vím. A já si tohle vůbec... Právě, že začal mluvit o těch třech. Věř mi to. Ale z toho, jak to Matěj popisuje, si představ, jak sedíte doma, najednou se ozývá dítě. A Matěj říká, dej s tím už pokoj zase. Nehledě k tomu, tady je to hrozně komplikovaný, tady to dítě vůbec nelze získat skoro. No skoro to nejde právě. No. Je to velmi komplikované. Někde to už jde v některých zemích, i tam je to nějak drahý, nebo je to... Jsme probírali všechny ty různé varianty, ale tak to řekni ty vlastně, ty to máš. Jo, děti, jako... to je jeho, že jo? To je jeho. Matěj dělá zámek. Já jo, dělám zámecký pána. Já scháním děti. Chůva. Jo, takhle. No. Ale tam je to teda vlastně úplně na palici. Protože jedinec u nás může... Já bych chtěl říct, Sandra, ať se napije, ta je tam úplně rozrušená. Tak já jí to podám, nebo co? To je její a tohle je vaše pánové. Dělá zámek, já dělám děti, to je výborná věta. Tohle je vaše pánové. U nás totiž jedinec může adoptovat bez ohledu na to, jakou má sexuální orientaci. Ano. Ale když jsou teda v páru jako registrovaní partneři, tak nemůžou. Aha, tak nemůžou. Což je přijde, že je úplně blbý. Jo, to je jako na druhou stranu trošku. Je to blbý, no. No tak to tady nevyřešíme, ale tak vy jste šel teda do té rodiny, kde bylo 6 dětí, ale tam, jak jsem si koukal na ty reflexe to, tam jste velmi uspěl. Vy jste to měl podle mě snažší, Matěj, vy jste měl jenom tu maminku, ne? A ten zámek k tomu, jsem tam měl ty... A vy to furt popisujete jako společný neštěstí, ten váš zámek. Ne. Vy se opravdu přijďte podívat na ten zámek. Já tam rád přijedu, na to určitě dojde. Tomhle ohledu je to skvělý, ale tak jako já jsem tam měl normálně práci, byli tam i nějaký brigádníci, my jsme vynosili za tu dobu, já nevím, 80 tun prostě suti, takový navážky, co byla na půdě, jak opravdu tu střechu, jak jsme se tam snažili vlastně připravit, co si můžeme udělat sami, takovou tu nádeničinu, tak to si děláme pokud možno sami, nebo s dobrovolníkama, tak to jsme dělali my. A pak teprve vlastně v těch pauzách byly okamžiky, kdy teda ta kamera si chtěla se mnou povídat. Jo, případně, kdy samozřejmě jsem se musel taky rád věnovat té návštěvě, že jo. Mamince těch dětí, jo, čili po tomhle tom celým vlastně, ale zas bylo vodní super, že nám třeba vařila, takže jsme jednou měli obědy, večeře a takový. A pak jsme večer po té celé šichtě teda zasedli a bylo to povídání. Ale vlastně mi to docela dobře i jako nahodilo to, jak to u nich doma prostě, ona pak říkala, ta Martina, zdravím tímto, tak mě říkala, on už si se mnou potom ten můj nechce povídat doma, jako když přijde z práce a už je to, tak jsem říkal, se trošku chápu, ale jako, ale pojďme, řekneme si jako tak, co jsme já zažili. Já tak dlouho to taky nebudu muset to, tak to vydržím těch pár dní, se překonat a mluvit. No, ale bylo to vlastně v tomhle hledu zajímavý, fajn. Jo. No a Daniel ten byl s těma dětma, to prý mělo tam, nakonec vám prý napsala nějaká holčička z dětského domova, že by chtěla s váma bydlet. Nebo to bylo jako hezký, to... napsala jediná teda, ono kdyby těch dětí napsalo víc, máme doma místa dost. Jo, jako na zámku myslíte. No, 28 místností, tak to je na 27 dětí tak akorát, aby měl Matěj soukromí. No, aby to ale... ta sociálka asi, že... ale... Tak zajímavý, jak ji dělá v obličeji, když to řeknete, tak se on to moc nemá rád. Z té formy ale... v obličeji. Ale no jako to je blbý, no. Myslím si, že kdyby k nám teďka přišla sociálka a viděla, tak by nám tam to dítě asi nedali. A nebo jestli dali, tak je tam v té adopci teda...